Zítra toho Honza. To se tam také napchá voda. Komentář. A teďka se to také projede. Povídej, musí komentář nějaký. No musí to nejdřív projet. Nejdřív to musím projet a ono to je dost dlouhý. No tak jako přitom, když projíždíš, tak nemůžeš kecat u toho, nebo co? Tak. A můžeme další. Najít konec. Já myslím, že mezi každým jedním si musíš zapanáčkovat, ne? Jo, no, tak na zdraví. Tak, tě Bůh, no. Pak neprastli ty střeva. On to znáš. Když je trošku se to přeplně, to prastli. No. Zase musím do toho dostat nějako dovnitř. Do toho střívka. No tak to je tak. Zase tam násekne nacpe voda. To je jak když nafukuješ prd gumou, no, to taky. Však prej ve starověku to používali jako na tohleto. Na co? Na prd gumu. Střeva. No, aby to udělal pořádně hlavně. Hlavně, Já dohlížím, víš? hlavně pořádně, co? Ano, hlavně pořádně. Tak. Takže teďka tam už je všeho přiměřeně, jo? Všechno je přiměřeně. A teď se to musí, co? Teď se to musí promíchat, přidá se voda, aby to bylo vaský. Jaký? Vaský, aby to... Mělo ten správný napnalismus? Ano. Z čeho se to skládá? Co v tom všechno je? Je v tomhle tom je jenom vepřový maso. Samý sýnský. Ale dobrý. A pak v tom jsou nějaký takový dobrotý koření, nebo co? Je v tom koření. To je celá receptura na to. A to nikomu neřekneš? Nebo? To nikomu neřeknu, to jsou moje. Česnek, Česnek? nový koření. A co ještě? No a voda. Voda. Trochu vody. Tak Aha. na zdraví. Nazdar. Ahoj, Ať žije. ahoj. Toho Takže sedí. teďka to tam napcháš, jo? Ano, musím pořádně, No to aby musí. nebyla vzduchová bublina. Jinak mi nadám. Na mě vynadáví. No ale co teda ta vzduchová bublina by, to by byla zkáza, nebo co, ne? No, to by bylo nějaký takový nepodařený. Takhle točím. Jo. No vidíš to. Musím ještě utáhnout taky. Tak já začnu točit, počkej, to bych měla dělat ale druhou rukou. No. Teď se střívko nadá. Nasadit střívko. Musí se dost. Jo, pardon. Jen se nasadí střívko na náražičku. Takhle se ti lepší postaví, nebo jak to děláš? Ne, toto se jmenuje narážečka. Já To nevím, nemá smysl. že ho takhle hladíš Sup. něžně. Něžně to pohladí a Se mu vzepře, jo. Tak můžeš jet. Tyjo, to je souhra. To je souhra. to víš, 45 roku, Děláte buřty? Nebo tyhle ty? máme Klobásy? souhru. První klobása. Ano, A to je ta nejlepší, nebo jako to je teprve, to se vyhazuje? Ne, nic se nevyhazuje. A to děláš v jednom kuse? potom se to A pak ji teprve zlomíš, jo? Pak se teprve udělají dílíky. No podívej, jak to krásně leze. A jako tady je ten fortel na to, aby to bylo krásně tohleto. A na to seš jako co? Jako na to seš ty specialista, jo? No, to Volník. Ale ten motor, ten tady motorně. zastupuje Motor jsem lída. já. Já se na to střevo. No musím být rychlá, abychom brzo si mohli dát to víno, to kafe, víš? No. Jen toč, Točí. nevynechávej. Točím, podívej. No a ty točím. přidávej. Tak přidávám. No podívej, jak nám to jde. Točíme. Ty máš zapatlané ruce, takhle to nešahej, já si s tebou ťuknu, takhle. Nešahej, na to máš zapatlané ruce s tebou taky. Taky? Tak tady máš, na. Píše? Dobrý, to je. Zas ne, no. Ty nevíš, na kterou, viď? Ale jo. A někdy se to Někdy to najde. zapomenu.
Ono se to... Mám je propíchávat? Nebo No, ne? klidně, ty ráda picháš, tak Můžeš. dělej. Počkej, Tady máš. z té strany, víš? To je jedno, od začátku. No asi 3krát, to je do jednoho. Tak se to dá teďka na hůb, přes 2. Se to narovná. Mám ti to podržet? No, tu má rád. Podrž. Tak. A takhle se to vyne, aby se to zavěsilo, jo? Takhle se to Že pak to narovná. přijde do udírny takhle, že jo? Ano. No vidíš. Takhle to porovnám. To nebylo jednou tak a jednou tak a už se stane malér. Ne, to je jenom... No? To se opraví. To se opraví. No, tak jako říkám, to nebude dneska výběrový, to bude jenom první třída. To. Jak to jde, Honzo, víš? No ježiš. Tu si klidně Šikovnej. dáme předtím a je to. No jo. To je, co? Teď to budou ty vývozní. Teprve. Teď to bude úplně jako... Teď se tady dělají ty lahůdkové Ano. vývozní. Nejenom jednička, ale prémiový. Ejku, to se nese, něco se nese. Já. Vytráme, otevřeme komín, zavřeme přívod. Otevřeme. Zaklesnout? Druhý šrůtek. Ježišmarja. To je krása. Takže otvírá se studánka. Otvírá se. Aha. Dostalo to barvu? Dostalo to barvičku. Ach, to je nádherný pohled. No. Ježiš, počkejte, já musím vyfotit. Čerstvé buřty. A to už je lautr hotový. Ještě sláva. Sláva, to bude dobrota. Víš? Hurá, dostaneme jíst. Ajajaj. To ještě zůstane. A co tam máme, Zdenku? Co tam máme? Ještě uzený maso, Všechny jílí. ale to ještě tam musí zůstat. Hurá! Sláva! Sláva jsou klobásy. Výborný. Hurá! Hurá! Jsou klobásy! Ještě. Hurá! Jsou klobásy! No ty taky, Ráďo. Hurá! No mi zase řekl, hurá, jsou klobásy. Výbláho. Krásný, dobrý, co? Hurá, jsou klobásy! Jo. To je bašta, viď? A ty jsi to udělal? Výborně. Chlebíček, ano. Dobrý, dobrý. Vaječný. A ještě jedem kam. Hurá, jsou klobásy! Hurá, jsou klobásy! To si dáváte. To je super! Jsou, viď? Lepší jsem ještě neviděl. To ne. Hurá, jsou klobásy! Hurá, jsou klobásy! To si dáváte. Hurá! Sláva!